Řeknu, nebo jo? Protože jsem přišel, vypadá to, bude první, jo? Vypadá to jako, že jsem přišel hrát hokej nebo co. Jo! Trénujem, no. Ještě nedávno jsme měli profesionálního trenéra, nezačal trénovat v Plzni. Čihák. Mumírkovi strašně se vzteká. Jo! Strašný věci vím na něj, strašný. To nemůžu říct. Kolik nás je? 10, jo? 10. Pavle, jdeš do Beka nebo přežít cenu? Tak si nevíte Čihy a Topola. Topola, no. Dneska ho musíme nechávat, no, střílet. Ale jako on tam to moc nepomůže. Je s ním taky legrace. A někdy spadne hodně tvrdě, teda musím říct. Obdivuhodný, že se na hokej dal v jeho věku a že se snaží prostě neustále zlepšovat. A takhle by to mělo vypadat i v té politice. Ale to říká, že vedle tebe sedí, jo, ne? Ne, to říká opravdu tak, jak to je, protože už přesáhl 60 a furt na sobě maká, aby se zlepšovala nějaký goly dál. Let's give it to him.